Film o životě zpěváka Freddieho Mercuryho Bohemian Rhapsody válcuje kina. Na Zlatých globech získal dokonce dvě ceny za nejlepší drama a nejlepšího herce. Obrovský úspěch slaví snímek i u nás. Od listopadové premiéry ho vidělo už přes milion Čechů. Kvínománie má u nás živnou půdu a zpěvák Freddie Mercury talentované kopie. Pokračuje Martina Houtková. Is this the real life? Přímočarý rok s nejrůznějšími hudebními experimenty. Tohle to právě udělalo ty Queeny těma zvláštníma a výjimečnýma, že oni si dokázali půjčit z každého žánru, co bylo potřeba. Kapela koncertuje dodnes, i když s jiným zpěvákem. Frontman Freddie Mercury je po smrti už 27 let. Opravdu? Stejnou misi plní i Jaroslav Březký. Freddie Mercury a hudba Queen jsou prý pro něj láskou na celý život. Láska od 3 let. Viděl jsem tenkrát koncert na počest Freddieho Mercuryho v Wembley z roku 1992. A jako malej jsem ho začal imitovat u televize. Vzal jsem si hřeben místo mikrofonu. Zkoušel jsem jeho pohyby. Tenhle mám koupený z Ameriky, to je totožná kopie. A já myslím, že teďka ještě v lednu a v únoru, že ještě bude stoupat ta poptávka, protože teď jsou ty chvíle, kdy právě města a obce připravují slavnosti. Máme obrovský příliv nových zájemců, lidí, kteří prostě třeba ty Queeny znali, nebo každý to zná, není to něco, co by vás asi minulo, ale najednou se o to začali zajímat víc. Mimochodem, ve filmu se mihne i tento muž, Milan Šatník z východočeských Jeníkovic. Díky své lásce ke Queenům. Seznámil se s nimi před 6 lety na koncertu v Polsku a nachomítl se i k natáčení filmu. Točím většinou německé role, vojáka SS a různé takovéhle možnosti. A bylo mi nabídnuto přes casting 20th Century Fox, když už hraju ty německé role, se dostat do z německé scény v Mnichově, kde s Paulem Prentrem jdeme vlastně navštívit toho Freddieho na párty k němu domů. Režisér Bryan Singer se prý zajímal i o nejmenší detaily z Freddieho života. S tím mu pomáhal Peter Freestone. Posledních 12 let zpěvákův osobní asistent. Byl s ním i v okamžiku jeho smrti. Raději ale vzpomíná na jiné momenty. You watch Freddie in interviews. And he does a lot of, you know, with the top lip to cover his teeth. And if he actually laughs, he would bring his hand up to cover because he hated his teeth. But when he was at home, he could just laugh. And he loved laughing. He really was happy. He had a good sense of humor. And he would throw his head back, his mouth would open and he would just laugh. Mercuryho asistent žije už 18 let v Česku. Učí angličtinu na střední škole, pořádá besedy pro studenty o nemoci AIDS a pečuje o odkaz Mercuryho. Ten zemi nikdy nenavštívil. I know he would have absolutely loved walking the streets. One of his passions was crystal. And Czech crystal is some of the best in the world. He would have loved it. A jaká budoucnost kapelu Queen čeká? Si myslím, že to je stejně jako s Mozartem, Beethovenem a s těmihle velkými umělcema, že to bude žít i za 300 let, i za 1000 let. He actually said, I would like to be remembered as a musician of some worth. And he certainly has that.